Tati, já si chci vyrobit taky svoje víno. A nemáš na to ještě čas? Právě, že mám času dost. A jaký by to víno mělo být? Asi růžový, líbí se mi ta barva. Tati, nemáme nějaký hrozně nerůžový? Jasán. Nevadí, ale že to nebude frankovka? Máme tam merlot. Navíc je panenský. To by se k tobě mohlo hodit. To je dobrý. První víno a první hrozny z nového vinohradu. A když se zvrhl na to vinaření, co tě bavilo nejvíc? Bylo parádní sledovat, kolik z těch hroznů vyteklo moštu. Líbí se mi, že jsi do toho šel po hlavě. Nebál ses, jestli to zvládneš? Tak napadlo mě to, ale dělal jsem to, co jsi mi říkal. A co myslíš? Jak to dopadlo? No nevím, ty jsi neříkal, že je špatný a děda taky ne. No já myslím, Jindro, že se ti povedlo hodně. Je to pecka. Víno je strukturní a může dlouho zrát. Schováš si ho do archivu? Pár flašek si nechám, ale zbytek prodáme chlápkům, co rozumí vínu. Budou čučet, co 9letý kluk dokáže. A co budeš s těma penězma dělat? No jako mohl bych si konečně koupit iPhone. Ale víš co, dáme to na dobrou věc. A přidat se a podpořit můžete i vy. Stačí, když vydražíte jednu z Jindrových lahví. A komu veškerý výtěžek pošleme? Nadačnímu fondu Krtek, který pomáhá onkologicky nemocným dětem.